Jsi hodně duševně nevyrovnaný člověk. No, malo vyhoněný člověk spíš. No, ráno jsem hodil, no to máš pravdu. Já dělá. Taky. Já ne. A ne. Pre on je divnej, čokoliv on nehonil. On je divnej. On je divnej. Proč mu ne? Tupče. On si přidaním stojáků si ho nevyhonil, on je divnej. Proč vždycky takové ráno je? Já nevím, mě se netej, kámo. Já nevím. Prostě, tak to je a tak to funguje. Netej se, jak to funguje. No, po ránu na to přece myslíš hodně, ne? Nebo nemyslíš? Mám nějaký divný sny asi. Ale to tak mám taky, jo. To je prej něco smíchaný s pubertou a to tak... prostě... A to jsi gay, to mě jedno. Někomu se zdá o pejskách, o kočičkách. Jak je přejíždí samozřejmě. A jak je z toho guláš, pičo? Ne, ale asi nejubožejší smrt je nechat se přijet parní válcem. To jde? Jo, to jde. Nejvíc ubohá smrt je nechat být sežran jedním mravencem, kámo. I a dost ta modelka chce, ne? O, já jsem trefil. Já to cingu prostě na bako. Já to probel, já jsem OP hráč. Garr. Dívej, jak Maxik vylíze, jak dostane za chvíli po hubě. Kámo, víš, kána velká má, dobrý. Pak si jsi na věži. Jo, jakož vylízáš až bokem. Kámo, my tam běží trošku. Co? Komu že lízá oko? On nelízá oko, ježišmarja. Ježiš, jde zadu. Plči, tupci, vole, dějte něco. Au, artilerie, do prdele. Střílej Santoso 703. Já nabijím, ne asi. To nabijí 5 sekund. Nabijí mi to 8 sekund. Ježiš, dejte něco, máte tady. Ale vidí, jak střílím, sakra. Tak střílej. Já jsem tam je to tracknutý, je to tracknutý. Střílejte, zapte to. Jo, dobrá. Ale musíš vydržet, jen ty goldy letají pomalu. Ježiš, to je debil. Stravenka, auweis. Tam by žádný tank být neměl. Já tím kamerám. Zmaré hoši, snažte se trošku, ne. Dívej, já si takhle vyjedu na to Porgetto. Tak ne, no, tady je Škodovka. Pomoc! Pomoc! Tupci, děláte zase! Ono je ve Tupci. Štoku! Toto je ve poje v základu! Tupci, no, nice. Jsi to PvP bylo v základu. Jo. Ježiš, Jesko teďka jde na mě, pomoc! Kamo, já jsem tady jaký tank, vole. Začnu tankuju, hahaha. Joke, století. To ještě, že nemusíš tankovat tanky benzínem nebo naftou. Si to představ, kolik bys musel utrácet kreditů za to tankování. Pol, kámo, já jsem blindnul TVPčko, vole. Ježiš, kam to jede, vole. Zapte to! Zapte to! Ty vole, zapte to! Ne! Tupci. Co ráč? Já za to nemůžu, že nabíjím. Může, jestli nemáš nabíjet, máš tříklet. No, teďka to tady prohráme, jako tu mi jste nepomohli. Jste na hovno. Prej na hovno, pičo. Já tady dávám jaký snipey, kurva. Že jo. No, kolik jo. Máš damage? A ještě si bude vymýšlet. Kolik máš damage? 1600. Já mám 2.8. No ale ty nabíjíš sekund. Já vím. Možná 7. Já nabíjím 7 sekund. Já taky 7 nějak, tak. Já 8 je... Mě nevíš, kolik nabíjíš. Já nevím, jak... Tak já jsem profesionál, to nepotřebuji vědět. Jako je pravda, že jsem střelil goldama, protože mám základní dělo. No jo. To je net.
tu ST2, ST1 má teprve týden, tyjo. Není STGčko a kart, stejný. ST1 jsem řekl, o zvyku. No, vyhrali jsme na šestí. Ještě, že vás ten tým potahal. Hej, kámo, ty dost... Hej, a to dost... Aha, já si všechno stravenku oberu. Kámo, ty skončíš na vozíku. No, a já ti pomůžu. Tady vole, tým potahal, jasně, já mu tady zabiju 4 tanky, aby nechcíp, ale vole, už se neudělal. No, já by se nechcípil, hlavně, že jsem mrtvej, vole. Pro já to nemůžu, že proč on nepodpořil? Jak to, já jsem podpořil, já jsem střel 16 damage mám, tak to ne, ty malá... Jo, taky damage! Ježiš, ne, ne. Vy jste lobotomové, oba dva. Ty jsi longbottom, uvni píčo. Kao, co tady s tobou jste dvojka dělá, vole, už tady tam se zvedete. Jste debil. Co to říkal? Kluč. Jo, konečně můžu napsat GG, po dlouhý době. Jo, další bitva na YouTube, akorát, že tam budu za kretena, protože střel goldama. Prej, nemá rád střelbu goldu, hlavně, že je sám střílí, že jo? On 2.8. No jo, a kdo je tady úplně nahoře, že? A kdo je pod tebou, hm? Kdo je přímo pod tebou, hm? No, pode mnou je Else Even. Co to máš, ty píčo? Je tam Even. Debile, já se bavím o damage, ty kriple. A jo, to mě nezajímá, já po zkušenosti. To je takový píču. A já jsem pátý. Jinak pode mnou je Vezeto z protějšího týmu. A kdo má tady nejvíc killů? Ha! Já, ty zmrde. No to je nic. Já jsem nejlepší z týmu. Já jsem prodělal 30. Kolik máš zkušeností, ha? Máš o 400 míň. 6000. Máš o 400 míň. Si můžu vylepšit. Už 6000, ale. Já si můžu buď koupit věž, anebo lepší dělo. Jí 6000, vole. No 6000, jak spoustu toho mám. To není moc lepší dělo, mě nezajímá, ale bojnost. Jako ve týmovým skóre. Mě nezajímá, proč nějaký týmový skóre. Kamo, hej, nepřátelské pro ghetto, má 999 damage. Kdyby mělo 666, tak to bude lepší. Já ale musí jeden damage 100 000. Okej, kámo, já si věřím, pojď, já si věřím. Tak si nevěř. Víš proč? Já si věřím, biče. Jo, já si vezmu to. Tentokrát víc potahám.